Jejich poslední písničku. Jejich poslední... Jo, to by to vypadalo. Poslední koledu a to doufám, že aspoň ten refrén si opravdu zaspíváte všichni. Já budu teda taky. A jinak krásný Vánoce. Krok od paní kolegyně bývalé. Co mám říct?
Pár slov, to už jsem řekl, ne? Ne, tak samozřejmě, já jsem moc rád, že vás zase vidím. Samozřejmě vidím vás moc rád. Vždycky s dáma budu rád chodit, protože jsem s váma a s těma předcházejícíma a předcházejícíma prožil strašně moc. Skoro 11 let, si představte. Teď jsem začal novou kapitolu životní, ale můžu vám přísahat, že svým dětem o vás budu vyprávět. Protože jste mi dali hodně moc, a myslím tím všechny. A už končím tady ty srdcervní věci, popřeju vám krásné svátky. Rozdávejte úsměvy lidem, ať jsme všichni šťastní, spokojení. Nebuďte pesimistický a pamatujte si, škola je místo, kam chodíte rádi. Protože vždycky budete na tu střední školu nejvíc v životě vzpomínat. Najdete tady velký kamarády, lásky. A věřte mi, že až z té střední školy odjedete, tak se sem vždycky budete rádi vracet a potkávat své bývalé učitele, profesory. Takže přátelé, hezký Vánoce, hezky si to užijte, hodně dárků, štěstí, radosti, úsměvu a ta oslava novoroční. Protože já nevěřím, že bude konec světa, nebude, bez té tomu. Užijte si i tu oslavu a hlavně přežijte. A třetího, ne? Třetího se jde, jo? Tak třetího, jo? Míra, jsi ve škole, jasný. A nezlobte pana Tupýho, ani toho, dám učitele. Mějte se hezky, hezký Vánoce.